naše se teprv stopí. Co nechtějí jít sobou a vánoční výzdobou, na jaře se teprv stopí. Kvetou a krásně voní. Květy vánočních jabloní, co pro všechny vytváří od léta až do září, stejný dáry jako v loni. Co pro všechny vytváří od léta až do září, stejný dárky jako v loni. Zražou a krásně voní. Plody vánočních jabloní, co na místo vzpomínek, mají fůru jadýrek a v každým po jabloni. Co na místo vzpomínek, mají fůru jadýrek a v každým po jabloni. Dalo by se říct úvod. A dnešním večerem vás budeme provázet my dva. Vlaďka a Honza. Jsme moc rádi, že jste se tady sešli v takto milém počtu. A jak už to tak na vánočních besídkách bývá, shledete dneska několik vystoupení. Na úvod bychom vám rádi osvětlili, proč jsme se vlastně do pořádání takovéto besídky pustili. No, víte, Vánoce jsou, jak se říká, svátky klidu a míru, ale čas předvánoční je většinou plný stresu, schonu a kvapu. Já ještě nemám umytý okna. Lidé místo toho, aby na sebe byli milí a usmívali se, tak jsou frustrovaní a podráždění. Co na mě furt čumí? Je pravda, že klid a mír nakonec nastane, ale často to bývá až při štědrovečerní večeři, a někdy dokonce ještě později. Nám se to ale zdá pozdě, tak jsme chtěli ten klid a mír trošku přistrčit. Aby jsme si byli trošku blíž. Chtěli bychom to předvánoční vypětí tak trochu nadlehčit. Ideálně, kdyby úplně zmizelo. No, především bychom chtěli, aby tady byla sranda. Aby tady byla velká sranda. Aby tady byla, jak se lidově říká, prdel.
bavte. A teď už bych přivítala naše dnešní recitátory, kteří vám přednesou vánoční básně. Narodil se Ježíšek, koupíme mu kožíšek. Bude tlustý, huňatý, ať ho má až na paty. Bára lidová, Santa. Do našeho komína leze Santa. Neproleze, neproleze. To proto, že sežral burgeru Kvanta. Zasekne se, zasekne se. Na vině není jen ten mek. Santa se totiž sek. Červený pláštík už se pálí, panečku. My máme totiž Petry, blbečku. Čert! Na hlavě má velké rohy. Kopítko má místo nohy. Cítit on je vůni dýmu. Za básničku plnou rýmu připraví se k tanci. A možná i ukáže, co si skrývá v ranci. Dej mi pokoj, uličníku. Dost mám básní prozeb díků. Smrad můj není z pekla mast, to jen země táhne chlast. Vždyť jsem jenom prostý člověk, umělý mám kopito a v pytli to nechceš vidět. Tam mám pěkně nablito. Já mám ještě jednu takovou taky vánoční. Má podobnou tématiku, ale není o čertově, ale mojí ženě. Sama doma. Eva dělá vosí hnízda, má dva vaječné koňaky. Je to jízda, už je pěkně na mraky. Já teda nemám vánoční, ale snad vám to nebude vadit. Chytila se mála myška, do plastičky v pokoji, vystříklí třeba z bříška, teď už jí to nebolí. A já mám takovou dětskou vánoční. Koleda, koleda, Štěpáne, co to neseš ve čbáně? Dnes unesu koledu, upacen s ní na ledu. Psi se na mě zběhli, koledu mi snědli. Někdo se hlásí, Honzo? Někdo se nehlásí? Ne? Tak si asi necháme zaspívat další písničku, kterou nám zpívají a zahrajou Boží holky! Jaké divné světlo z hůry na zem slétlo, nám narodil se.
může stát o štědrém dne. Divadelní Petrovická omladina ve své scénce Štědrý den. Štědrý den, tak co se tak může stát o štědrém dnu? Člověk ráno vstane, pojí nějaké to cukroví, ještě případně trochu poklidí, pokud to nestihl a byl ve stresu. Pak si osmaží nějakou tu rybu, že? To pak sní, no a pak už zazvoní zvoneček a jdou se rozbalovat dárky. Co by se jinak jiného mohlo stát? No Honzo, ono vždycky všechno nejde přesně podle plánu, víš? Podívej se na to a uvidíš. Tak to jsem tedy zvědav. Včera nepapat, uvidíš zlatý prasát? No, a... Tati! No? A bude mít ty velký zahnutý žuby nahoru? Když vydržíš až do večera, budou i zuby! Ne, ne, já nemusím, já už ho vidím. Nám to moc nevyšlo, tak zkusíme aspoň tu rybu. Tak aspoň něco. Tati, co to je za divnou rybu? Já jsem kouzelná ryba a když mě pustíš zpátky, splním ti tři přání. Já nevím. Tati, tak když jsou ty Vánoce, tak ji pustíme. Tak dobře, no. Dobře, tak si vyber ty tři přání. No tak, když jsme přišli o ten stromek, tak by to chtělo vánoční stromeček. Jo. Dobře. Podívej, máme vánoční stromek. No paráda. No tak, hele, když ji pustíme, tak bychom potřebovali vánočního kapra. Tak vánočního kapra. Tati, máme i vánoční rybu! Paráda, no a počkej ještě jedno, tak... No a co maminka? Vidíš, to je pravda, no. Tak nějaký vánoční dárek pro maminku. Tak přání je mi rozkazem. Tati, tak nakonec máme úplně všechno. Paráda, tak děkujeme, rybo. Děkujeme, kouzelná rybo. Já děkuji a přeji vám šťastné a veselé.
už mi neutečeš. Ale co to tady je? Jsou mi ale pěkný dárečky. Tak šťastný a veselý. Mrazivé, ale velmi klidné. Ani větvička se nepojí. Vlaďko, Vlaďko, ne vždycky všechno vyjde podle plánu. Teď měla být písnička. Ano. Já jsem si to spletla. A vypadá to, jako kdyby to bylo cvičení, co? Tak já přijdu za chvilku. Kterou budou následovat další vločky. A právě tento okamžik nám zatančí náš tanečník.
Bum, třísk, prásk. Je právě tolik, kolik je, a to znamená jediné. Začíná váš oblíbený pořad amatérských kuchtíků Prostřeno. Proč na sebe máme šály, čepice, prostě teplé oblečení. A to je proto, že dnešní večeře se bude podávat až na daleké Sibiři. A hostitelem nebude nikdo jiný než ruský děda Mráz. Zdravost, tvůj chuj! Děda Mráz, tak co jsi pro nás dneska připravil k večeři? I vodka bude. Druhý host, který přijal pozvání do našeho pořadu, je až z dalekého severu, dokonce ze severního pólu. Není to nikdo jiný než americký tlouštík Santa Claus. Tak Santo, na co pak bys měl dneska chuť? Dneska bych si dal pořádný Big Mac Burger s ranolkama a Coca-Colou. Já miluju Coca-Colu a všichni v Americe milujeme Coca-Colu. Typický Američan. Uvidíme, jestli se tvým chuťovým buňkám dostane uspokojení. Můžeš se jí posadit. Ambice obou těchto soutěžících nosit dárky i u nás jsou všem známé. Zkoušeli to a zkoušejí. Ale u nás nosí dárky náš milovaný Ježíšek. Ahoj! Pokoj lidem dobré vůle. Ježíšku, já musím na začátku říct, že jsme se na tebe všichni opravdu moc těšili. Hele, to každý. Tak na Ježíška jsme se všichni těšili, ale na co se těší Ježíšek? No já mám rád tu klasiku. Smaženýho kapra s bramborovým salátem. No tak uvidíme, Ježíšku. Tak se běž posadit. Tak všichni první tři hosté jsou známí, velmi dobře známí nám všem. S dalším hostem už je to ovšem trochu jinak. My jsme právě zjišťovali, kde všude možně po světě, kdo nosí na Vánoce dárky. A zjistili jsme, že těchto postav je opravdu celá řada. Vezmeme to na mátkově. Tak například v Portugalsku nosí dárky tři králové. Ve Španělsku je to otec Vánoc. Ve Francii Papa Noel. V Itálii hodná čarodějnice Befana. V Bulharsku děda Koleda. V Řecku svatý Vasil. A ve Švédsku neposedný skřítek Jultomten. V některých částech Norska pak roznáší dárky poměrně netradiční bytost. A to je, ta je naším dalším hostem a je to vánoční koza. S kozou to ale není vůbec jednoduché. Je to zvíře rohaté a paličaté. Ona naděluje dárky jedině ve chvíli, kdy dostane trávu. My jsme se na ní připravili. My jsme se na ní, ale... připravili. Naděluje dárky v Katalánsku.
Já se snad bojím, že nám to ani nebudete věřit. Že si budete myslet, že jsme si to vymysleli, ale našli jsme to na Wikipedii. V Katalánsku totiž nosí dárky kakající vánoční kláda. Wow, to tedy musí být nadílka. To takhle přijdeň pod stromeček, když to dárku, je to nasráno. No to, my to samozřejmě vysvětlíme. Wikipedie praví toto. V Katalánsku děti v průběhu předvánočního času vyrobí ze dřeva takové zvířátko, které připomíná jakési velmi hubené prase. Ale je to vlastně taková kláda s nožičkama. No a během štědro večerního večera děti zpívají této kládě písničku, v níž přemluvají tuto kládu, aby se jaksi vyprázdnila. To je opravdu zvláštní metoda, jak přimět někoho se vyprázdnit. Ano, zvláštní. A poté, co provedou tyto přípravné rituály, tak se děti vzdálí z domečku, jdou vítat první hvězdu například. No a když se vrátí, tak už jsou dárky pod vánočním stromečkem hezky, pěkně nakakané. My jsme dále zjišťovali... Vánoční kládu jsme teda nezvali, protože nějak nám to nepřišlo úplně dobrý nápad. Ale my jsme dále zjišťovali, kdo nosí dárky v zemích, kde bychom si ani nemysleli, že Vánoce slaví. Ano. Tak například v Číně nosí dárky buď to tady Santa, že? A nebo je to čínský stařík Dun He Lao Ren. Japonsko má na to bůžka Hotejšo a Indie nemá nikoho, tam se předávají dárky osobně. Nikde jsme ale nenalezli informaci, kdo naděluje dárky v tak izolované zemi, jakou je Severní Korea. Rozhodli jsme se pro toto zjistit. V telefonním seznamu na Severní Koreu jsme našli jediné číslo, na které jsme se teda rozhodli zavolat. A odpověď po zvednutí telefonu byla jedno jediné já. Proto přivítejte, dámy a pánové, velkým potleskem pana Kim Jong-una. Pak má asi potě severokorejský pan diktátor. Hajči, vítory, saribon, otvůra. A tak pan Čong říká, že je ze své domoviny zvyklý na ještě větší potlesk, protože já jsem si řekl, že... Kýmčky, zaribon, heju, ungno. A že jestli s tím okamžitě něco neudělá... Sora von san, kýmčken kesung. Tak půjde vyvenčit svého psíka. Kýmčken kesung. A pardon, to byl překladatelský oříšek. Říká, jestli s tím okamžitě něco neuděláš, tak tě zastřelím jako prašivého psa. Tak dobrý večer.
Já vás vítám u nás na Sibiři. Doufám, že se vám to bude líbit. Jako předkrm jsem si připravil čarovný kalíšek. Čarovný kalíšek? Co by to tak asi mohlo být? Čarovný kalíšek? To asi nebude Big Mac Burger. To je ti název. To mi chutnat určitě nebude. Mně se zdá, že kozo začíná tak trochu taktizovat. Zajímavě, já myslím, že by to mohlo být něco do sladka. Na Sibiři taky někdy říkáme čarovnému kalíšku vodka a bledná. Dáme příbytek. Na zdarově. Na zdraví. Cheers. Kim Jong-un. Já už několik set let naděluju vodku. A ještě si nikdo nestěžoval. Já hodně nosím oblečení. Ponožky, trenky, kalhoty a svetry. Taky nosím různé hračky, elektroniku, voňavky a šampony. Taky hodně knížky. I ty iPhony naděluju. Ale ty kadilaky ani vodku teda ne. Ty kadilaky jsou hodně velký a ta vodka se mi zdá, že se úplně pod stromeček nehodí. Vodka se hodí na vždy. To já myslím, že, ale musí to být se sobě. A čomu, co naděluješ? Náš severokorejský lid? Letos pod stromeček najít svá největší přání. Nová atomová bomba. Je, já už to mám rozpuštěný. Tak, a jak se to jí? Žičkou? Normálně. Takhle. Se nám pomalu rozproudila a já myslím, že přichází čas na polévku. Polévka! Borš podle dědy Maroze s ledovými gulemi. Borš mám rád, ale co jsou to ledové gule, to opravdu netuší. Ale zní to zajímavě. Polívka je grunt. A kdo jiný, to je špun. Já každému vždycky říkám, že když chceš udělat fakt dobrý burger, tak musíš mít fakt skvělý maso. Borš, to se teda moc nepředved. A gule,
Co si pořád měla svou? A čo? Co uhlasíte ke štědrovečernímu jídlu? Nás by to tady všechny moc zajímalo. U nás, Severní Korea, se na Vánoce vždy jíst dvě kůžata. To jako každá rodina sní dvě kůžata? Samozřejmě, že ne, ty kapitalistická tupec. Jedno kůže, to větší, sním já. A o to druhé se podělí náš lid. Už se to nestane. Tady jsou gule. Já jsem to říkal. Aby jsme dojeli.
První stanice, Jaroslavy! To je tedy na dírka.
Atmosféra nám tady začíná trošku houstnout. 10 snad uvolní atmosféru. Normálně! Se ruská zmrzlina dělá mezi dva opatky. Ale já to dělám trošku jináč. Na poslední chvíli ještě nahnat vody. Thank you.
Oh.
Teď si uděláme živý betlém a tím naše besídka skončí. Ale neskončí tím ještě celý večer. A proto, ještě než přistoupíme k inscenaci živého betlému, tak několik organizačních záležitostí. Někteří z vás zareagovali na naši výzvu a přinesli vánoční dárky a uložili je tamhle pod stromeček. A ti, kteří to udělali, dostali podle mých informací nějaký lísteček u vstupu, je to tak? Ano. Takže ti, kteří přijdou s tímto lístečkem ke stromečku, tak těm Ježíšek s pomocníky Santo a Dědo Mrázem nadělí nějaký hezký dáreček. Pokud by se náhodou stalo, že dostanete dárek vlastní, tak to nahlašte. Ale to ještě není všechno. Ještě trošku organizace Honzo. No. Protože nás potom čeká ještě nějaký program, tak bychom vás poprosili... Čeká nás. Řekneme to teď. Tak to řekneme teď. Diskotéka! A protože tady potřebujeme na diskotéku prostor, tak bychom vás potom poprosili o pomoc. Bude to tady řídit pan Kim. Takže jakmile pan Kim zavede, tak prosím pomožte s odstraněním židlí. A mělo by to tady vypadat asi tak jako na plese. Což většina, valná většina z vás ví, takže tak nějak zhruba. Ještě něco? Že jsme rádi, že... A, ano. Že jsme tady takhle mohli společně. S vámi a že doufáme, že vás to s námi bavilo. Stejně ne, tak. Stejně tak jako nás a, s vámi. S vámi. A že vás to zahřálo u srdíčka, pohladilo na duši a rozechvělo vaše bránice. Mějte se krásně a krásné Vánoce.